tohle je na dveře. No, já vím, ale že když zamáčknete dvakrát, tak vám to trošku sníží, lepší s vámi je. Za prvé si to mačkala na pár. Jo, dobře, to jsem neviděl. No. A za druhý, jsem to většinou vypašil. Myslíte, nefunguje to? Ono to funguje, ale oni na to většinou pašou. To má, to máte, co vás deseti vidí, co vám to třeba sníží dva. To je spíš proto, aby viděl, že vystupuju a počkal, aby mě deset dva vedle. Ale je to se mě vytále, jak se to zmačuje. Šup, raz, dva. Dobrý, najel. Pan vidí, že šikovný. Kolikrát najedou, strašně daleko musím. Zastávka úzká. Příští zastávka autobusové nádraží. Zastávka autobusové nádraží. Příští zastávka dolní nádraží. Konečná zastávka.
Zastávka Dolní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili.